Zdravím tady Ren a vítám vás u dalšího dílu Let's Play série Gravity Rush Remastered, kde nám pravděpodobně bude zase blbě z té hratelnosti. Každopádně, jako vždycky, budu se snažit pokrýt další epizodku a uvidíme, co se vyvine dál. Momentálně nám ukradli z toho kapříka ten drahokam, pokud si vzpomínáte z minulého dílu. A já asi budu hledat toho zlodějíčka, když objevím mapu, která je tady. Okej. Co je tohle z toho? Co je tady to? Vyjte se, to je můj baráček, jasně. A tady je hlavní questík, kam se v podstatě momentálně budeme přesouvat. Takže jdem na to. A to je kde ale. Jedna zásadní věc. Jsem takhle. Dobře, prostě jdu tímhle směrem. Správně směrem, ty bože. Ne, takhle. Jo, tady je tenhle ten mostík. Dobrý, já bych to mohla. Jo, mohla bych si rozpomenout, jak se to všechno dělá, ok. To možná potřebuji na... Kde se to tady vzalo? No, teďka by mi to nemuselo úplně docházet. Na zem. Pořádku, paní, nic se neděje, tak jsme to chtěli přesně. Tak, kde se nacházíme teďka? Posunuli jsme se dál, jo. Takže teďka teoreticky někam... tamhle. Doufejme. Jo, tady je minimálně můj... safe pointík. Co je tohle za týpka? Já se bám, že mi dá nějaký questák. Což já chci úplně. Cože? Doufám, že tady... ona mou kartářka nebo vědma předpověděla, že když bude stát na tomto místě, tak se tady objeví cute holčina, což se stalo, ale on doufal, že budu mít světlejší pleť. Ok, tak to jsme si popovídali, aspoň, že mi nedal žádnou misi. A tamhle to vypadá, že by mohla být mise pro mě, pokud to není, když to je asi ta, to je asi obyčejná challengeová. Já musím ještě daleko tímhle směrem. Jo, tamhle to vidím. Tak vzhůru na misi. A na zem. Spouštíme to. Zase tak pozor. Tohle je ta vědma, ta kartářka, nebo ta věštířka. Věštkyně, to slovo. Ona bylo víc zajímalo, protože my si nepamatujeme, kdo jsme, co jsme, co tady děláme a podobně. Takže doufám, že třeba se něco dozví o sobě. Ale má tohle pěkná věštkyně. vypadá to, že to není úplně nějaká neschopná cigánka, určitě. No. V podstatě shifter bez minulosti, nepamatuje si na nic, očekávala jsem těkat. Chceš vidět, kdo jsem a proč jsem tady? Takže mám schopnosti od té kočky, jasně. Ježišmarja. Aha. Pandora je loutka. Celá strašidelná. Hello. Ahoj. Já vidím všechno a vím všechno. Oh boy. Bože, cože, takže já mám potkat muže, který mi změní osud. Cože muže, jak toho, kdo? Počkej, a společně otevřeme dveře do nového světa. Že máme propojené osudy. Aha, že se jí to líbí? Ať si zapomene na minulost, že se původně přišla ptát na to minulost, že jo? Tak ať tato zapomene a řekne mi víc
o tom setkání s panem Osudovým. Aha, úžasný, takže nějakou obálku, co mi dá, bude obsahovat instrukce, aby, jak ho najít. Čekaj, ještě peníze nějaký, ne? Aha, obálka také obsahuje účet. Můžeš zaplatit cestou ven, úžasný, to je, a to je super obrázek. No, mám přijít kdykoliv. Meeting with Destiny, to je super název, takže setkání s osudem. No, utratila celý budget na jídlo. Skoro nepřečte ani kresopis krásný. White flag, blue flag on high, red runners, cože? Otevřená brána, pozvání po světí, blablabla. Je to nějaký divný, jo. Tak kam máme jít? Řekni mi to, kočka, to by to možná řekne, když budeš ta věštkyně. Takže Pidgin je ten bílý letec, zdá se. Dobej to, asi to budeme potřebovat na toho ptáka. Proto to tady je, podle mě i. Protože bych to sama jako nedoletěla. Kam letíš, holube? Škoda, že nemám lítat si trochu líp. Počkej. Jajaj, jsem se úplně netrefila. Ují, ta hlava se mi motá. Tak, jsme na místě. Tady byly... Tady končí stopy holubů. Aha, no on se ztratil v podstatě v davu, že jo? Byla tam spousta holubů a nepoznáte, jak to bylo, takže... Někdo tady pláče. Já ještě nejsem přistátá, koukám. Jak se přistává? Počkej. Nějakým tady tímto... Jo, dobrý, už jsem v pořádku. Už mám dobyto a tady nám pláče chlapeček a je tam gateway. Jože, ty jsi rozkošnej, nemůže nesít od tatínka. Nemůže být jeho osudový prej, pan osudový. Aha, že byli v tunelu a jakmile vyšel, tak tady byla ta zeď. A ty jsi naposledy děl svého tátu. Aha, on viděl totiž tunelu někoho, kdo měl na své modrou, myslel si, že to byl jeho táta a potom šel pryč. Modrou, je to ta modrá vlajka, nebo část toho proroctví s modrou vlajkou. Co musí zkontrolovat? White flag, blue flag on high. Jo, že si jde najít toho tátu. Stay right here in front of this wall. Tak nemá se pohnout ani o palec, on samozřejmě poslechne. Hodný kluk, takže find the blue flag on high. A počkej, kde ho máme najít? Jako pozor. Já se nejdřív podívám pořádně na tady tu. Tak to asi nic. Jdeme nahoru prostě. Ouch. Tady je, vidím denní světlo nahoru, pojďme. Vůbec nejsem zmatená, ještě po trošku vejš půjdu možná, až dáme půjdu nahoru. Jsem úplně nejvíš, co to snad jde. Počkej. Kde je nahoře, kde je dole? Už jsme to našli, už jsme to evidentně našli.
Jo, tamhle mám dobyto, takže jdeme na místo určení. Aha, úžasný, to jsou modrý spotky. Doufám, že tohle to spodní prádlo nepatří otci toho dítěte. Tak co dál je? Red Runners. Is there anything around here? Tak něco červeného. Jaký Red Runners? Ježiš, to jsou balonky? Takže jdeme za těma balonkama. Musím všech 7 balonků pochytat. OK, to nebude snad takový problém. Ještě jeden jde tamhle. Šup, to bylo easy peasy. Dokonce mě to hodilo na zem. A co tady ten dědek tam na mě? Ještě tam jeden balonek, aha. Ne, ono to stahuje, ho to někam, kam ho to táhne. Tohle potřebuju cestou. On mi bude utíkat, hajzlík, jo. Tak to je hodně pěkně podlý z toho balonku. Wow, chlápek, tam je chlápek, třeba ten můj osudový. Doufám, že ne. Jako kdyby čekala ten balonek, až mu přijde. To tvůj balon, ne? To váš balon. Aha, takže to je tatínek. Toho syna, který tam předtím plakal. Jestli jsem ho neviděl někde kolem. Počkej, něco musí zkontrolovat. Opened gateway, to bude určitě tam ten tunel. Nebo respektive na ty zdi, jak je ten znak krásný, to graffiti. Jo, no, jsem se to nejdřív měla dočíst. Tak. Kde to bylo vlastně? Jo, očkej, já ho musím zvednout, jo. To jakoby nemohlo posech. Aha, počkej, my totiž jdeme tamhle před... Ježiš, ale beru sebou ještě nějakou paní, která teďka spadla. Čekala bych, že asi bude... Tak tohle je blbý, protože nevím, kam mi spadne. Spadni na zem, doufám, že spadneš na zem. Doufám. Kde je? Dobrý, počkej, sedni na zem, tak. A teď se uklidníme. Sebereme ho zase. A koukneme se, kam máme namířeno. Jako spíš dolů to vypadá, ne? Tyjo. Jsem úplně ztracená. Pojďme nejdřív nahoru. A pak uvidíme, kam nás vede. Jo, ono to je docela daleko. Jdem na zem. Hop. No, trošku padáme, ale zatím máme všechny kosti, koukám. Mám nabito. Já musím dolů, já jsem totiž strašně vysoko. Tak. Už jsme skoro tam. Jo, super. Tada! Dopravila jsem ho, když pár lidí společně s ním. Ne, já jsem říkala, že se ani nehne. Ono ho to vtáhne do budoucnosti a bude starší a potom to bude můj osudový pán. Invitation Underground, aha. Takže musíme jít dolů. Pojďme společně. Tady jsou obrazy. By se mi hodili do mého domku. No krása.
aha, takže jako jestli se mi nezdá něco zvláštního na tomhle tunelu, takže i ten vzduch tady je jiný. A že nás někdo, že má pocit, že, ho, že nás někdo sleduje. Možná, že to bylo vůbec nic není reálného. Že to je možná iluze. Něčí přestejost. Musíte, to bude se celý změnit, jo? Že musím, já už říkám, ale musíte jít ona z toho, že furt hledáte toho svého kluka. Půjdu dopřed, budu napřed a budu ho hledat, tak. Máme. Ale mese, tady je to teďka nějaký divný. Wow. Wow. Hodně zvláštní místo. Kočce se to asi nelíbí. Aha, ona bez té kočky nemůže shiftovat gravitaci. Není gravitaci, tak jako... Aha. Takže kočka mi zdrhla, já musím dohonit. Honem, než se mi ztratí, oh. To jsou i nepřátelé, kam mi zdrhá kočka? Oh moc, já se s nima nemůžu prát, já musím... Jsme v hodně divném místě. Hodně prazvláštním místě. Dusty, neutíkej, zůstaň. Zůstaň, já nemůžu, hodně mě červený koule. A tady jsou různých chapadlovitý monstr. Do prčic. Dokonce mě to zraňuje, musím pryč. Dusty, neutíkej, já tě nestíhám. Hele, co to je za tunel? Ne teda, za trubku. Jo, Invitation Underground. No, tak jdeme dolů. Accept the Invitation Underground. Šup, tam s tím. Tak padáme do podzemí. Jsem se dál, co tam bude teda. A jsem zase zpátky. Jde? Tohle se je můj muž osudový. Oh. Aha. Že jsem konečně dorazila, že to je muž, který změní můj osud. Zrovna se, vzpomněla jsem si, že máš nějakou schůzku. Počkej. Cože stvořitel tohoto světa? Jsem se dostala k pánu bohu do bytu, který je v pyžamu nebo v čem? Nebo teda, co pánu bohu, ke stvořiteli teda, takhle. No, moc nevěřím. Ach, jste chudák, pane. To musí být těžké tady být sám. A jako, jako stvořitel mám žádost. Aha, že se jo, jasně, potřebujete pomoct najít cestu domů. Jsme na stejné lodi. No, to není. Ne, tak to není. Potřebujete otevřít lahev, je to tak? Co? Poslouchej, když mluví někdo. Ježišmarja, to je zvláštní. Tak jak změní moji budoucnost, schválně? Počkejte všechno! Cože? Cože? To teď jsem se nic nedozvěděla. Jsi se zám říkala, jako, že ten dopis jich dovedl tak k tomu pánovi, který ho nejdřív považovala za nějakého blázna v podstatě a nakonec ukázal, že ji opravdu změní ten budoucnost, ale osud, ne budoucnost. Jo, kde jsi byl, Dusty? Furt tomu nevěří. Ale Dusty nesouhlasí. Tak ona furt si představuje nějakého svého milence asi. Tak teďka musím ještě najít... OK. To byla další to? To byla další část? Hotová. To jsem odehrála další epizodku, no jasně.
Já jsem kousek od toho, zdá se. Přistaň, přistaň, holka. Ale počkej, tak je, kde je? Někde nahoře, někde dole. I'm confused, asi úplně blbě. No prostě další mise mě čeká zde. Skoro jsem, v podstatě jsem nic nedělala pořádně, jsem tady poletovala celou část, celou epizodu. Ale já se tady dopravím nahoru. A tady to je. Takže můj osudový muž se nachází přímo přede mnou. Vypadá to, že se stěhuje, ale vzhledem k tomu, že jedeme epizoda, co díl to epizoda, tak si to necháme na příští část. Já vám pro dnešek poděkuji za shlédnutí a zase příště.